Zdravím lidi, já jsem Grossi dalších Skywars na Hypixelu, zase jsem řekl Skywars místo Bedwars, každopádně hru Bedwars na Hypixelu a chtěl jsem teď natočit původně Skywarsy, ale to se neuskutečnilo, protože jsem tak nějak jsem chtěl hrát Team Normal mody a hrál jsem teda Team Normal mody. A co se stalo? Stalo se asi to, dejme tomu pětkrát, že jsem si tam vypil takový potion, který mi dal speedku a po každý se mi stalo to, že ten potion mi dal ten efekt asi až 5 sekund potom co jsem ho vypil. Takže jsem počítal s tím, že už ten potion efekt mám a skočil jsem to, co bych normálně neskočil s tím bez toho efektu. Takže jsem spadl do voidu a už mě to tak naštvalo, že jsem se na to vykašlal a šel jsem hrát Bed Wars prostě. Tak, já tady zabiju tady toho red týpka, protože nevím, protože si o to žádám. Už to ale bude mít opevněnou tu postel, takže s tím nějak nic moc neudělám. Co udělám? Nic neudělám, musím skočit jít do voidu. A on se staví nahoru, což je znamení, že to bude celkem dobrý hráč. Každopádně teď konečně Stír opravil ten jeho mod, takže vidím levely hráčů, což je úplně super. A teď tyjo, bych řekl, že asi ten hráč půjde na mě, takže bych se to mohl opevnit trošku, aspoň nějakým způsobem. A koupím si TNTčko, protože ho budu asi chtít sundat, takže TNTčko bude potřeba. A on se o něj nějak ani moc nezajímá. On chtěl jenom ty diamondy, takže to je tak jakože to. Ale jakože nevím, jak se staví. Já na něj kašlu, jakože si můžu jít. Můžu jít sem. Já nepojedu on na moji baseku. On půjde na moji baseku, to není dobrý. Ne! V žádném případě. Moje baseka. Dobrý, tady hodím ty diamondy, protože bych tam docela dost... Je možná šance, že bych tam chtípnul u něj. Takže teď si normálně vystavím takhle nahoru. A sem hodím TNTčko, protože to se tak dělá, a to tak dělají profesionální Bed Wars hráči. Tak, tak to odpálím. A jeho bych zabil. Nebo nezabiju, ale aspoň má zničenou postel. No, tak já jsem ho i zabil, tak dobrý, GG. Tak, že bych šel rovnou i na toho modrýho. No, to není dobrý nápad na této mapě takhle rovnou rushovat. Já si to normálně hodím do Ender česky ty věci a skočím si do voidu. Tak, teď ještě se rozhodnu, jestli si zkusím pro diamondy a vrátím se s nima. Asi jo, asi to tak udělám. Emeraldy nějak nepotřebuji, už ani si nekupuju obsidian většinou. Tak, TNTčko. Asi skovám. Takže si koupím, vezmu ty diamondy a koupím si asi... Ten, jak se to jmenuje. It's a trap bych si koupil. A koupím si ještě Iron Forge. Tak. Dělám nějaký stoup, aby to vypadalo nenápadně. A jakože, aby se lidi nemohli vystavit, nebo jakoby vyjít sami od sebe nahoru ke mně. Je taková superová taktika, že se nevyplatí jako stavět hned odsud, jakože to vyplatí se trošku jít nahoru, aby hráči měli trošku těžší se dostat k té posteli. Tak, a co si tak koupím? Koupím si, to je It's a trap, abych věděl, když tam někdo bude, a tady to. A ještě mám nějaký emeraldy, to si můžu koupit protectiony, tak. Zase už jsem zkoumám, už teď si budu třeba šetřit tam něco. A teď bych mám spadl, dobrý. A na koho půjdu, nevím, kdo má nějaký dobrý levely nebo takhle, kdo by mohl být dobrý. Takže to prostě nějakým způsobem se kouknu, možná podle toho skýrova modu to posoudím, na koho bych šel. Ale ono to bylo asi celkem jedno. Tak no, ten má špatně opevněnou postel, abych mohl jít rovnou na něj. Nemá teda cestu na mid. Ale teď si asi bude dělat, takže bych toho mohl využít a mohl bych ho rovnou sundat. Tak udělám takovouhle krásnou cestu na mid, aby se ke mně nikdo nedostal. To ještě nikdo nebyl na midu, to je super. Takže tady jsou dva emeraldy. A tady ten týpek má dobrý věci. Ale on není dobrý, on je hodně špatný. Tak, já teď půjdu asi k němu, nebo nevím, jakože asi půjdu k němu rovnou zničím, protože není to tady nějaká velká hrozba, jo, ale pořád by něco mohl udělat. Tak. Přesně tohle to dělají, přesně takhle vrať. Dobře, myslím si, že nemusím ani dělat tady tu věc, no. Teď se takhle vystavím, než to poukne. A tady to sničím. A on má teď sakra, musím ho vykombit. Poslední hit, dobrý, jíždí. Tak jsem ho zabil, tady to si rychle schovám do ender chestky a ty, on měl goldu docela dost, jakože. Za tady to si koupím, co si můžu koupit, healing pool a... To si skládám do ender chestky. Za itemy si koupím tohleto a dvě TNTčka.
Může být. A trošku nějaký bloky. Tady to vyhodím, nepotřebuju. Tady to si sem schovám a půjdu asi na mid. Doufám, že mě jakože někdo našel mezi tím na mě, protože to by mě asi stihl zničit. Tak. Tak co udělám? Co udělám? A už tady nějaký akváč. Nějaký akváč tady, jaký to je level? Level 73, což znamená, že už něco hrál. Což znamená, že asi nebude nejhorší, ale je hodně špatný, co se tak koukám. Takže můžu jít rovnou i zničit, taky špatný. Ne, tak ne, změna plánu, nebo ne, já ho budu zničit, nechce se mi to, nechce se mi, a Archa mi píše. Archa mi píše, on teď zrovna streamuje, takže bys tak něco to, jestli. Tak, kdeže je ten Aqua? Aqua, ale tamhle je Blue. Ale já fakt bych se staral o toho Aqua, protože má docela vysoký level. To není dobrý, on tak nějak teď ví. Tak já teď musím jít zpátky, já teď musím jít zpátky. Protože jakože mě docela to. No, teď mi píše Alky, že mám jít k němu na stream, a teď zrovna nemůžu, já teď hraju napínavou hru Skywars, když tak potom půjdu. Tak, dobrý. Tak, teď mě ještě k němu mě svrbí palec, to je strašný. Tak já teď půjdu na tohleto. Pronásleduje mě, ani mě nějak nepronásleduje. Což je celkem dobrý, protože mě nepronásleduje a můžu mít teď klid si nakoupit tu hromadu věcí, co mám teď ty emeraldy, že jo, takže tak. A koupím si lepší forge za diamondy a haste si koupím. Haste. Já napíšu, že teď natáčím, takže nemůžu. Tak. A teď si koupím, za tady to si normálně koupím si kalhoty, ty jo. Ale když zkoumám to Enter chest, když tak si ty emeraldy možná něco koupím, možná luk budu moci koupit. A ty jo, co si koupím, nevím, co si koupím. Asi si koupím fireballu, to by se hodilo určitě. A bloky jsem se ještě mohl vzít, no to je už jedno, už jsem moc daleko. A zabít toho aqua týpka a pak už by ten modrý měl být absolutně v pohodě, protože co jsem se tak koukal, tak on ani neměl cestu na mid. Možná i na diamondy, nebo na diamondy asi jo, ale. Ale fakt mě zajímá ten aqua, protože ten má i vysoký high pixel level, takže bude dobrý určitě. Nebo to jsem s ním fightil, tak jakože moc dobrý nebyl, ale řekl bych, že to bude menší hrozba než ten modrý. Tak. Teď ten, kde ten Aqua je, takže to, ale asi normálně jdu k němu na pána, on ani nemá opevněnou postel, jeho to nějak nezajímá, teda ne, že bych ji měl dělat nějak extra opevněnou. Jo, on, počkej, cože? On ten tmavý modrý zničil tam tu postel jeho, jo? Tak to dobře on, to dobře on. Já to takhle odpálím, jsem si fakt teď pomohl, teď jsem si akorát rozbombardoval cestu. Dobře, on hezky skočil. Ale teď já musím zabít toho tmavě modrýho. Vyžral jsem aspoň hezky final kill, který určitě potřebuju, protože potřebuji mít superový KDčko. Nebo KDčko mi je úplně jedno, ale final kill, normální kill, KDčko. Řekl jsem to úplně divně, ale snad to pochopíte. Tak, on teda má cestu na mid. Jo, částečně mojí a částečně jeho, dobře. Tak. A má krásně opevněnou postel, myslím si, že mu to nějak teda nepomůže, ale když myslí a nějak se mě ani nevšímá, takže on má 96 Hypixel level. A má knockback tyčku, to se dělá, že za mě srandu. Zničit, zničit, zničit a block hit. Ha ha, jsi mrtvej. Takhle to nefunguje, hochu, takhle to nefunguje. GG. Takže to bylo všechno z toho videa, doufám, že se vám to líbilo, když tak dejte like, komentáře a ahoj.